Serus, zdravím tě z nejproflávnějšího studia v Brně. Zrovna jsem nahrál 15. track na CDčko Ronin a chtěl bych ti pustit ukázky ze všech věcí, co zatím mám. Vždycky k tomu něco řeknu, kdo dělal beat, koho mám na featuringu a tady ty hovna. Takže jdem na to. První track, co tady Michal má v pořadí, je Hypnoza, kde je na featuringu El Nino. Hudbu dělal DJ Opia a je to o zmrdech, o zmrdských kamarádech, který máme asi všichni, jsme se s tím nějakým způsobem setkali. Takže Michailov, Hypnoza, featuring El Nino, DJ Opia, beat. Okay. No, trošku volume. DJ Opia, Brno, Michailov, El Nino, Mikulov. Každej se tváří jako dobrý kámoš. Za rohem ti podne kudlu do zátek. Podlej pagoš. Schopnej za groš si nechat provrtat koleno. Bez pateřní potkaní je to nebolelo. Stále jsem doleno, se svýma vím komu věřit. Smrdí jsou všude kolem jak fejkový manažeři. Tam pipi co projebali půjčky na matech. Skoksovaný kundy v klubu a sučky na vratech. Jdeme dál, další track. Nechci patřit, featuring KOMC. Můžeš ho znát ze seriálu Burlivé víno. Bráško, ty jsi kok. Hudbu dělal Shorty Beats, a.k.a. Daniel. Track se jmenuje Nechci patřit. Pustím kousek, sleduj. Já stále nechcem patřit tam, kam vaše to je pestádo. Chápeš, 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 robím rap tvrdý jak heroj, nevím, co tam plánou. Zdravím svůj gáčov aj cigáňov. Idem tu roky týmto štýlom, chlapče, dávaj baka. Môj hlas je legendárny a tak odchod pajdi trakať. Nechcem viac patriť medzi mantinely, ostať čakať. Život mi zobral veľa, teraz je ten čas to splácať. Rapujem z duše, mnohých to jebe. Že som sa vypracoval a nie som priemer. Že ma to takto baví, nesedím v cele. Nepatrím k reperom, čo držia, máme piču kere. Mohol byť ďalej DJ, ak vidia. Jdeme dál, další track se jmenuje Kurt Cobain, je to intro na CDčko. Hudbu dělal Smart a zní to asi takhle. Hráváš to? Čekal, není sranda udělat album, kámo, víš? U prvního jsem to neřešil, nečekal jsem od toho nic a nahrával jsem si to doma sám pro sebe. A dneska hodně lidí... Nechám to doje díl, protože tam je... Už to házej ven. Už to tam je další začátek. Mě z toho jebe občas. Se říká, ne, že druhý album je vždycky nejhorší. Nevím, asi cítím nějakou zodpovědnost už a beru to vážně. Nechci nikoho zklamat, víš? Hlavně ne sebe. I když vím, že se asi nezavděčím všem. Možná jsem si nastavil laťku až moc vysoko a nebo na to. Nevím. Jeba. Nebyl to plán od prvního momentu sám. Vím, že jsem vždycky dělal to, co jsem cítil. Vím, na co mám a věřím si tak, že mám mlčet ve tmě nebo i tam, kde to rozsvítím. Rozsvítím, rozsvítím. Pohledy ze všech stran, skurvenej klám, bereme víc jak pravdu, no není zbítí. Zbítí, zbítí. Černý svědomí, hej, no vrán, v obraze vidím rám, opačný povahy, názory způsobí žití. Kurt Cobain, mám píči. Stačí. Takže jdeme dál. Linka číslo 49, pičovina, linka číslo 98. Je to... Dneska jsem to nahrával, je to takový v podstatě vysvětlení toho, co se mě stalo před cca rokem, kvůli čemu mám podmínku, kvůli čemu jsem platil lové a teda a teda a teda. Hudbu dělal Maris a takhle to zní. Raz, dva, a... Linka číslo D58, já mám D59 problémů. Stačí barák nabít a už mi pak není do zpěvu. Mr. Hyde se drape ven a hází se mnou o stěnu. Dokr vím to pimperma, pak nechápeš tu proměnu. CCA V4 ráno vcházíme do rozjezdu. CCA 4 promile, na co čumíš do hajzlu. Kamoš vedle nechce dělat nic, no já si to lajzlu. Paradoxně jsem to říkal ještě cestou od pajzlu. Linka číslo 98. Další track se jmenuje Ústřední hřbitov. Toto bude bonusový track na CDčku, nebudu ho dávat nikam na YouTube. Je to vlastně
z desky Jízdní neřád, co má na starost DJ Opia. Domluvil jsem se s ním, že tematicky mi to v celku zapadá do toho mého nějakého konceptu. Takže tento track bude na desce Jízdní neřád, plus bude na mý desce pod názvem Krchov a zní to takhle. Nejvíc do jeba na myškámo ve středně, no, to je v piči úplně. Já nežijeme svoje sny, makáme na stejných. Já vidím, jak to je a není, mluvím za svý lidi. Systém nastavuje laťku, zda vlastní limit. Na poslední chvíli odlikáme last minute. Stojím za svými cíly, všude kolem za smiry. Dívám se na noční město, prosím za nimi. Pozbyli jsme dítě v sobě, slyším hlas viny. Představivost umřela jak letní prázdniny. Učíme se vlastními chybami žít jasnými. Důkazy, že formujeme vlastní paskvil. Stačí. Další track, opět DJ Opia, název je Slang. Je to o tom, jak se v podstatě bavíme mezi sebou. A je to hrozně ujebaná věc a strašně mě to baví. A nevidíš to, ale za tím foťákem stojí týpek a nedýchá. Král. Co znamená, že tě zdravím? Sarjives. Myslím tím, jak se máš. Sapmou, jak žiješ. Můžeme se rád, přitom je ostré jak džilet. Jeden bez chyby, jinak říkáme, že pak čime. Nalí mi čistou vodu, jemně perlivej basr. Jedinej truskulovej rap v Brně dělá pasr. Kasr. Od fízlu do očí, furt jebat pandle. Pomáhá ta chránit furt, mi to smrdí kandle. Chodit vydělávat znamená, že jdeš haklit. Huckleberry Finn je typ, co má cash na klip. Takže tak, toto je Slang, DJ Opia, co je?